Takže přeju krásný den, uplynul nám týden a máme tady dalšího hosta a po rozkošné Verče Trnkové, s kterou jsem měl rozhovor minule, naší reprezentace volejbalové, která hraje v současné době v Římě v Itálii. Tu mám zase úplně jiný obor, jinou věkovou skupinu a doufám, že se to Ládi Trávníka, kterého vítám, nějakým způsobem nedotkne. A samozřejmě dostaneme se k oboru, který i historicky mě je nejbližší, a to je trénování dětí a trénování fotbalistů. A Láďu sledu poměrně dost, protože nějakým způsobem jsme se spolu potkali, už ani nevím jak, ale prostě na těch sociálních sítích a jsme v komunikaci a chtěl bych strašně rád mu dát prostor, aby se s náma podělil o své zkušenosti, protože to je velezkušený člověk, co se týká trénování dětí a už je to generační, takže si myslím, že určitě Láďa má s námi o čem povídat. Takže Láďo, já bych tě chtěl strašně moc poděkovat za to, že jsi na nás udělal čas a na naši diváky, samozřejmě i na tvoje klienty, protože předpokládám, že se na to rádi podívají. A chtěl bych ti dát prostor hned na začátek, aby ses nám tak nějak stručně představil tvoji historii se sportem, když jsi se ke sportu dostal, kdy to trénování a vůbec nekoukej na čas a povídej. Ahoj. Takže v prvé řadě bych chtěl poděkovat Zdenku, že jsem se dostal do vlastně tvého pořadu, protože si myslím, že ty jsi ten odborník, který má co do toho taky co mluvit, takže si to nesmírně vážím a já jsem celkem dost ukecaný, takže doufám, že ten čas mi bude stačit, ale když tak mě klidně zabrzdí, protože když to začnu, tak zkrátka začínal jsem jako talentovaný dorostenec nebo žáček v jihomoravské vesnici Mutěnice, kdy vlastně byla malá vesnička, kde vlastně jsme trénovali tím způsobem, že jsme chodili na hřiště, tam jsme od rána do večera kupali do balonu, zkoušeli jsme si trefovat dřevínka, zkoušeli jsme žonglovat s balonem, prostě dělali jsme to, co jsme viděli v televizi, protože v roce 1970 v Mexiku, když bylo mistrovství světa, to byla pro mě taková ta obrovská inspirace, když jsem viděl ty hvězdy, protože jsme bydleli u hranic, mohli jsme chytat vlastně i Rakousko, takže ty přenosy se tam dali sledovat, takže jsme na televizi sledovali, byly tenkrát časopisy Gol, ten mám snad do dneška schovaný někde, kde si výstřížky jsem si dělal a Pelého tam a tady ty věci. Takže to mě strašně bavilo a taky tenkrát na té vesnici, tak jak to bývalo, že, takže jiný sport ani nebyl, takže to byl fotbal. No a měl jsem to štěstí, že teda jsem se dostal nějakým způsobem do výběru okresu, začal jsem ve výběru okresu, no a pak jsem měl kamaráda, který už dneska teda nežije, Deněk Cupák, který vlastně hrál o jednu kategorii výš a jednou jel na krajský výběr. No a tam se změnil a říká, no mám lepšího útočníka, jak je tady ty vaši útočníci. No a to mě nakoplo, že oni si mě pozvali. No a za chviličku vlastně to bylo zhruba v 13 letech, se dělali i výběry České republiky žáků. Tak jsem se postupně, protože tenkrát žáci nebyli tak, jak dneska odstupňovaný po kategorii, že to máme od U8 až U15, ale byl to prostě, já jsem hrál s 10-letý, s 15-letýma klukama, což bylo obrovské plus, protože tam už se musel člověk prosadit a už musel na sobě pracovat i sám, pokud s těma klukama chtěl hrávat. No a jak jsem se dostal do krajského výběru, tak zanedlouho přišla nominace do České republiky. No a tak to trvalo vlastně až do těch 15 let. Mezitím mě sledovali kluby Zbrojovka Brno, Pan Arašta, jako Sparta Praha a další kluby, mimo jiné teda i Zlín, jako, který usilovali o to, abych až skončil základní školní docházku, abych se přesunul buď tam nebo tam. No ale nakonec rozhodlo to, že na Zbrojovce Brno Pan Arašta mě nabídl škvárové hřiště, na Spartě Letenská pláň,
takže rozhodl Zlín, protože ve Zlíně řekli, že budu trénovat na hlavním hřišti. A tenkrát jako kluk z vesnice mě to strašně lákalo. No ale samozřejmě, než jsem do toho Zlína šel, tak jsem si vyzkoušel českou reprezentaci i dnešní, dalo by se říct, U15, kde jsem se tam potkal s velmi zajímavýma lidma, s kterýma jsem hrál, byl Pavel Korejčík, Kubác z Plzně, který bohužel tragicky zahynul, pak to byl Míra Janů, který taky zahynul jako nešťastnou náhodou. Jo, takže tam byly osobnosti, s kterýma jsem byl, a taky mimo jiné Pepi Chovanec ze Slovenska, což už byl jako v rámci širšího kádru Československo, kdy už nás dávali dohromady a tenkrát jsme se vlastně připravili na turnaj družba do Budapešti, ale bohužel, co bude za chvilku řeknu, už jsem se tam nedostal, protože mě potkalo bohužel zranění, těžké zranění při mezinárodním zápase s jugoslávským Borovem, kde mě vlastně brankář za stavu 5-1, to tenkrát akorát nastupoval s náma ve Zlíně poprvé Radek Drulák. Radek Drulák, který vlastně naskočil až v průběhu zápasu, ale já ještě jsem chtěl prostě dát jednu bránku, aby to bylo ne 5-1, ale 6-1. Jenomže bohužel jsem si balon pokopil tak nešťastně, že když jsem si ho chtěl stáhnout, tak mě prostě skočil brankář přímo na nohu a ještě jsem dostal žlutou kartu za simulování, odvezla mě rychle do nemocnice a tím skončil vlastně můj vrcholový sport. I když musím říct, že fotbalový svaz tehdejší se za mě velmi postavil, jako to už jsem byl teda ve Zlíně, musím říct, jako kde vlastně jsem kopal s Bobem Páníkem, s Petrem Janečkovým, Petrem Marčíkem, Franta Mikulička, takže to byli kluci, kteří mě vlastně učili a musím jim za to vděčný, protože fakt jako to byl tým, když jsme skončili na třetím místě v lize. Já jsem si to užíval, první zápas Teplice, nádherný paži, to jsem jako kluk nezažil. No a tak po tom zranění vlastně fotbalový svaz mě pomohl tím, že mě poslali na Bulovku. Operovali mě teda ve Zlíně, bohužel nevěděli, jak na to, ale přesto, když to dopadlo tak, jak to dopadlo, tak nakonec ti další doktoři, kteří mě ještě operovali, tak oni konstatovali, že to bylo provedeno velmi dobře, ale bohužel rehabilitace a tyto věci nebyly na takové úrovni, jak jsou dneska. Nicméně můj tatínek, kterému za to moc děkuju, rodiče, mi pomáhali tím, že nechávali ze zahraničí vozit přes kamionáky nějaké takové ty výživy kloubní, což dneska poznávám sám, že i při té zátěži, které jsem potom ještě 8-10 let hrál fotbal, ale nižší úroveň, tak to koleno drží, i když je tam artróza vlastně třetího stupně a vždycky pán doktor, když přijde jednou zdravu na injekci, tak se mi ptá, jestli u mě dovezli, nebo jestli jsem ještě přišel. No, takže na Bulovce prostě to nedopadlo, protože tam se jim do toho nechtělo, chtěli mě poslat do Německa, ale bohužel pan doktor Slavík, Kodešův mimo jiné doktor, že nabízel cestu, ale v tehdejší době to bylo hodně peněz a nechtěl jsem, aby se ani rodiče zatěžovali, protože prostě bylo to špatné. No. Takže jsem volil ještě alternativu, že jsem měl kamarády ve Slovanu nebo v Interu Bratislava. Ti mě po té operaci domluvili s panem doktorem, mám taky dojem, že se jmenoval Bínovský, ten mě tam napíchal před Vánocem asi 15 injekcí do toho kolena, nechal mě to zatížit, no ale hold to koleno bylo špatné, tak mě poslal, ten pan doktor Bínovský mě poslal panu Gálovi do Martina, kde jsem v Martině, pan doktor Gál, to si pamatuju a budu dlouho pamatovat, že skutečně vynikající i člověk, jako dal mi to dohromady všechno. No jenom, že po té operaci, kdy jsem přišel na kontrolu a měl dělat rehabilitace, tak se stalo to, že mu zahynul syn, takže mě přehodil jinému lékaři a ten lékař prostě neměl ty zkušenosti a rehabilitace nedopadla tak, jak měla. A myslel jsem, že už skončím s fotbalem, což mě bylo tenkrát vlastně 17 let, což by byla taková tragédie. Ale nevzdával jsem to, tatínek zháněl pořád. Nakonec jsem se spojil s Petrem Janečkovým, protože Petr Janečka v té době mám dojem, že kopal tenkrát ve Zbrojovce nebo v Bohemce, to už přesně nevím. Ale on mě kontaktoval a říkal, že mě pomůže do Brna
do Brna na úrazovku, tak jsem tam přijel, teďka si nespomenu, jak se pan doktor jmenoval, ale prostě on přišel a první, co se mě zeptal, tak říká, jak dlouho chci hrát fotbal. Tak já jsem samozřejmě vyvalil oči a říkám, když se mě ptáte, já už jsem myslel, že už mě to dáte dohromady jenom, abych chodil. On říká, ne, já ti to dám dohromady, ale 5 let maximálně. Ale už jenom na nižší úrovni, už ne vrcholový sport. Samozřejmě jsem byl rád, takže mě to zoperoval, všechno probíhalo tak, jak mělo. Já jsem přestoupil tenkrát do Kyjova, odstěhoval jsem se ze Zlína do Kyjova. V Kyjově mě nabídli divizi, tak jsem se dal dohromady. Tenkrát tam byl vlastně Potásek, Jirka Dvořák, to byla parta tam perfektní kluků, která hrála. A taky mě to táhlo trošičku, už jsem byl ženatý, měli jsme mimino, tak je pod, ale to už bylo podotýkám po 5 letech, jako já jsem to trošičku přeskočil, ale ta léčba trvala asi 4-5 let, než se to dalo dohromady. No a pak vlastně po té operaci jsem chodil pravidelně na kontroly, pan doktor na úrazovce mě řekl vždycky, co mám dělat, já jsem chodil prostě běhat, chodil jsem dělat tady tyto věci, co mě vždycky řekl a zhruba po 3/4 roku, po roku jsem přišel na kontrolu, řekl mi, že mám začít trénovat, tak jsem začal trénovat, všechno bylo v pohodě, najednou jsem nějak špatně doskočil a z boku se mě udělala taková, když to řeknu, tak lidově drčka a teď jsem neviděl, co s tím, na pocit to vypadalo, že je to ulomená kostka nebo něco. No tak nic, zpátky do Brna, pan doktor okamžitě na rentgen, přišel jsem z rentgenu, uměl hlavu v dlaní a já říkám, co je to špatné, to ulomené, musí se sekat něco. On říká, ne. Říká, ty v papírech nemáš vůbec napsané, že tam máš šroub a ten šroub ti dělá veškeré problémy. Tak on ten šroub vytahl, hned jsme tam zůstal, jsem tam, on něho vytahl, na druhý den jsem mě sanitka odvezla domů, zase jsem chvilku rehabilitoval, jel jsem ještě do lázně a tady tyto věci. Přijel jsem a normálně jsem začal trénovat, a už jsem se připravoval z divizí na první zápas. Už jsem se připravoval na první zápas s Poštornou. To vím, jak dneska bylo sichravé počasí, ráno, všechno to. Jenomže bohužel v pátek jsem měl kamaráda, který se mnou taky kopal, a nebudu ho radši ani jmenovat, tak mě prostě v nějakém nešťastném souboji trefil do toho kolena při tréninku. No a samozřejmě koleno mě oteklo a přišel jsem na zápas, netušil jsem, že půjdu do základní sestavy a trenér Menoští, který tenkrát trénoval vlastně Kyjov, což Kyjov hrál o špici vlastně divize, tam se hrál vynikající fotbal, tam skládna to podporovala, tam fakt byly skvělé podmínky. No a pan Menoští mě řekl, tak na to běž, on byl v Valach, tak říká, běž na to rozběhat a uvidíme. Tak jsem to šel rozběhat, samozřejmě to nešlo, nemohl jsem ohnout koleno úplně. Říkám, nejde to, tak Saňa vysleď a běž na tribunu. Tak jsem, tak to byl můj první vlastně start, nestart. No a pak jsem jezdil teda ještě s klukama, ale už mi nedával tu důvěru, protože už jsem pro něj nebyl zdravý fotbalista. No tak jsem tam pár výletů ještě udělal, pohrál po 20 minutách, 10, 20, 15 minut, vždycky mě tam postavil. A pak jsem se rozhodl, protože se začalo v Kyjově formovat celkem B mužstvo a hráli tam vynikající fotbalisti bývalí, kteří taky co si znamenali pro fotbal, tak jsem ho požádal, ať mě nechá teda přejít do toho Bčka, tak jsem přešel do toho Bčka a my jsme každý rok postupovali. Dneska si pamatuju na rozhodující zápas, který jsme vyhráli i v Drnovicích tenkrát ještě Drnovice nehráli takovou soutěž, ale hráli s náma vlastně nějaký první B třídu, co tak jsme postupovali vlastně do krajského přeboru. No a nakonec jsme skončili první v krajském přeboru a naše Ačko mělo padat z divize, ale jenom díky tomu, že my jsme měli postupovat, tak jsme je vlastně zachránili. No a pak jsem se prostě ještě motal někde v těch nižších soutěžích, začal jsem dělat trošku trenéřinu. Začal jsem se věnovat trošku trénování, dokonce jsem hrál i hrajícího trenéra, pak jsem se vrátil na chvilku do Mutěnic, do svého rodiště, kde jsem vlastně ještě odehrál sezonu nebo dvě, kdy oni postoupili do první A třídy, chtěli to zachránit, tak jsem jim tam byl víceméně takový trošku pomoc, ale ono to koleno začalo zlobit, už to nebylo prostě ono. Tak můj poslední zápas byl
mému kamarádovi potřeboval vyhrát, aby postoupil ze základní třídy, tak mě požádal, tak rychle vyřídil ve čtvrtek registračku, no a já jsem v sobotu nastoupil, dal jsem 2 góly, vyhráli jsme 2-1, to byl můj poslední zápas, vlastně oficiální zápas za muže, který zhruba, já nevím, kolik mě mohlo být, možná 30 let, kdy jsem vlastně musel ukončit úplně už to. Takže to byl asi zhruba tak ten můj, tady ten fotbalový život jako fotbalisty. No a druhá kapitola byla, která začala velmi dobře, a to bylo trénování. Já jsem byl vždycky takový hračička, protože já si pamatuju dobře třeba na trenéra, ten tehdejší té reprezentace, to už bylo asi možná U15 nebo U16, nějaký pan Karel Poustecký, který nás trénoval. A to byl právě člověk, který nás učil vlastně tady ty kličky, a to ještě Kerver tenkrát nebyl, nebyly žádné metody, aby se učili, že? Takže ten nás učil, učil nás odskakovat, on to všechno z Německa, on nás filmoval, to byly pro nás obrovské zážitky, že? Pro kluky, my jsme to neviděli, pak jsme se na sebe dívali, jak jsme hráli fotbal, jak jsme dávali góly, ani jsme se nepoznali, jo? Takže to nám musel připomínat, když mě řekl, když nám ukazoval jeden zápas, který jsme hráli, myslím, že ve Vlašimi. Tak já říkám, je, to je krásná bránka. On říká, ví, kdo to dával? Já říkám, no nevím. On říká, no přece ty hlavou a hlavou. Já říkám, no tak to je krásné. Tak to je krásné. Takže tak asi to bylo. No a pak jsem začal teda trénovat. Začal jsem se vzdělávat, protože mě to prostě bavilo učit. Takže já spíš se řadím do trenéru učitelů, ne trenéru taktiku, protože já zas moc na taktiku nedám, protože moje doména je vlastně spíš, nebo vždycky jsem si říkal, budou děti. Tak jsem začal jsem pracovat v Kyjově, kdy tenkrát se kopala 3. liga, tam došel ten pán Polev s Teturem, oni přetáhli 3. ligu z Bohumína. Vynikající podmínky, perfektní to, ale bohužel dělal jsem ve státní správě, nemohl jsem si dovolit dělat to prostě nějak profesionálně nebo tak, k tomu se dostanu trošičku později. Ale začal jsem prostě trénovat, začal jsem se věnovat hlavně těm malým dětem. Měl jsem syna Lukáše, který ale v fotbalu moc neměl, takže jsem ho netlačil, jako aby za každou cenu hrál výborně tenis. Tam taky, protože to bylo všechno o financích, takže taky to, ale dneska umí třeba hrát všechno, ale prostě sport mu není cizí, jezdí na kole a tak dále. Takže začal jsem v tom Kyjově, dostal jsem velké možnosti, pokusil jsem se, nebo založili jsme krajskou ligu přípravy, kde bylo vlastně Uherské Hradiště, Staré Město, my jsme tam byli, pak tam byli, já nevím, jestli Hodoní, nebo bylo nás tam Veselí nad Moravou, byly tam prostě takové ty mančaty, a my jsme s těma přípravečkama začali dělat. No. První náš zápas byl vlastně, že jsme to dělali tak, jak dneska se to dělá turnajově, takže přijelo k nám, Staré Město, přijeli ty mančafty k nám a hráli jsme každý s každým. No a já jsem měl tenkrát dobrého kamaráda, on mi udělal takové odlehčené z Duralu bránky, což byla jedna bránka za 20 000, malá bránka. Tak jsme hráli na to, a když já jsem nechal kluky, říkám, kluci, běžte přinést bránku, tak ten pan Hastík ze Starého Města, co přijel, říká, ty kluci to unesou, a říkám, proč by to neunesl. Tak to ošávali, říkali, no ty si praje, tak ty si Kyjov, to nemáme ani my ve Starém Městě. No ale po tomto zápase došlo k tomu, že zhruba za 2 dny mě volal pan Valenta ze Synotu Starého Města, jestli bych si nechtěl zkusit trénovat v klubu, který má ligové ambice a že potřebují kvalitní trenéry k mládeži a že ať přijdu. Tak já jsem se sedl do auta, protože mě to strašně zaujalo, sedl auta, vyrazil jsem do, to už jsem měl teda hotovou a licenci A, to už jsem během toho studoval tady potom, takže tam už jsem vystudoval licenci A, naskočil jsem do toho auta, dojel jsem tam a první bylo pan Valenta, říká, no a pane Trávník, a kolik za to budete chtít? Já říkám, pane Valenta, ještě nevíte, co, jestli to budu dělat vůbec, ukažte mi první, co budu dělat, kde budu dělat, jak budu dělat. On říká, no, ale vy jste první trenér, který se neptá na peníze, ale na podmínky. Já říkám, víte co, já mám práci, já to nedělám jako mimo práci. Že? Takže jsem se šel podívat, slíbil mě, že dostanu přípravečky, to, co bych chtěl dělat,
že mě umožní veškeré možnosti, co budu chtít jako. To znamená tréninkové hřiště po panu Komňackému, který trénoval tenkrát Ačko. Vždycky budu trénovat po něm, aby děti měly motivaci pro budoucnost. Budu mít k dispozici tělocvičnu, která je součástí areálu, a přeje si, aby po každém tréninku jsme prováděli v jeho regeneračním centru regeneraci. Já říkám, ale pane Valenta, ty děti ani nepotřebují regeneraci. A on říká, ne, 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 to prostě je obchod. Jako. Prostě já chci, aby ty děti, ať tam se čáchají v bazéně třeba jenom, nemusíte chodit do sauny, ale ať to prostě využívají, je to moje, ať to využívají, máte to k dispozici. Tak jsem přijel domů, pan Valenta mě hned na druhý den volal, jak jsem se rozmyslel. Já říkám, že je to těžký oříšek, že je to pro mě cestování, teďka práce, že to je složité, ale prostě mě to vrtalo hlavou, tak jsem řekl, že jo, že do toho půjdu a že to zkusím. Takže jsem dostal k dispozici mužstvo, které, když to řeknu dneska, budu jmenovat Ondra Kudela, Lukáš Dropa, Petr Rajberg, Kuba Červínek, který teďka je v Kyjově, ale pro zranění už nemůže hrávat ve Zbrojovce Brno. Ondra Sukup, který hrával v zahraničí, pak hrával ve Zbrojovce Brno, teďka ani nevím, kde skončil, ale prostě dostal jsem tyto kluky a pan Valenta říká, podívejte se, tady máte mančaft, tady s ním budete pracovat a uvidíme. Tak jsme chvilku pracovali a to jsme vlastně získali toho Ondru Kudelu, jenomže on byl z Pitína, což bylo dost daleko, a pan Valenta si mě zavolal a říká, no ale pane Trávník, já vám toho kluka budu vozit, ale on je zdaleka. To je každý den cest, nebo třikrát týdně cesta tam zpátky, to bude stát peníze. Jestli z něho nic nebude, si ho neprodáme, tak to všechno zaplatíte, jinak vám ho tady vozit nebudu. Já říkám, pane Valenta, mávl jsem ruku a říkám, nebojte se, já vám to zaplatím. Ale opravdu Ondra byl super talent a hlavně měl skvělé rodiče. Do dneška udržujeme s nima jako krásné vztahy, takže spíš jsme jako rodina. Už ty vztahy jsou takové rodinné, že prostě Ondra byl můj kluk a prostě to dotáhl daleko a moc mu to přejem a doufáme, že ještě naskočí a že ještě jeho kariéra neskončil. No a to bylo prostě moje účinkování v tomto starém městě, kdy jsem s těma klukama vlastně byl v tom synotu 4 roky. Dotáhl jsem je až do žáků, kdy jsme vlastně neměli přemožitele vlastně v těch soutěžích, co jsme hráli, protože tam jsme soupeře neměli. No a za odměnu každý rok jsme jezdili s klukama na soustředění s touto přípravkou na Kypr. To nám pan Valenta vždycky na 10 dnů zaplatil. No a pak došlo ke sloučení synotu se Hradištěm, což bylo víceméně takové, pana Valenty je to podnikatel, takže to byl jeho podnikatelský záměr. Jenomže já už jsem to v práci nestíhal, ale já jsem tvrdil, že takovou práci už nemůžu dělat jako amatér, že to už prostě není moje a to už prostě nejde. No. Tak pan Valenta se trošku urazil, jak kdyby, že bych s ním pohrdal, ale to nebylo pohrdání, to bylo skutečně, já jsem dělal na finančním úřadě, nebylo možné z finančního úřadu odjíždět dřív a tak dál, to prostě nebylo možné. Hlavně teda, když jsem zmínil pana Valentu, tak já jsem hlavně největšího svého kamaráda u Valentu, měl vlastně jeho tatínka, Mirka, který už taky nežije, který umřel, ale to byl skutečně takový suprovní člověk, jako který fandil, on byl víceméně basketbalista, ale on když viděl ty děti, že ty děti jsou spokojené, šťastné a že jim to ještě navíc jde a že mají úspěchy, tak to pro ně byla krásná reklama, takže ten člověk taky ho mám víceméně v srdci a vzpomínám často na něho, protože ten mě otevřel cestu, synod mě otevřel vlastně cestu k takovému tomu profesionální práci, jak přistupovat a tady ty vztahy, protože pan Valenta to měl rád i v práci, že musel mít každý profesionální přístup. Kdo ho neměl, tak prostě odešel. A že si možná moji práce vážil, tak možná svědčí to, že každé Vánoce si mě zavolal a to nikdy nezapomněl, za ty 4 roky k němu do toho jeho ústředí, vlastně do tého centrály. Tam jsme vždycky povykládali a tam jsme si prostě popřáli krásné Vánoce
prostě dostal jsem vždycky nějaký ten dáreček na Vánoce a bylo to prostě krásné, na to strašně rád vzpomínám, protože to byla taková ta etapa, kdy skutečně jsem poznal, co je to trénovat trošičku něco výš, vyšší, ne vyšší soutěže, ale trošku možná s lepšíma dětma a prostě s těma to dětma pracovat. Láďo, já tě chvilku přeruším, protože přesně když jsem tady měl Karla Stanera, tak ten to začal vyprávět a vlastně nám přesypaly se hodiny a já jsem se na nic nezeptal. Takže vidím tady tvoje logo a chtěl bych se samozřejmě dostat i k tvojí současné práci. To znamená, pojďme se dostat, jak tě napadlo pracovat individuálně, jestli tě někdo požádal, rodiče, nebo jestli to bylo prostě samo sebou. Ne, ono to bylo tak, že já jsem v tom Synotu už pracoval, protože to bylo roku 2000, já jsem pracoval s metodou Phila Kervera. Takže já jsem strašně tuto metodu obdivoval, protože mě se strašně líbily. Já jsem si nechal dovést z Německa kazety a ty materiály, ale člověk tomu nerozuměl, že nevěděl, jak to sloučit a tak dál. A když v roce 2015 přišel Kerver do České republiky, a za to děkuju moc panu Klečkovi, který to tady dostal, tak jsem začal okamžitě studovat, vystudoval jsem si všechny tři možné licence, které byly, udělal jsem si dvě mládežnické diplomky se Scottem Wrightem z Ostrovu a to mě právě dotáhlo tady k tomu, že jsem začal přemýšlet, že bych eventuálně se s tím i mohl živit a že bych klidně opustil povolání, což už jsem teda nebyl na finančním úřadě, ale to jsme přeskočili, že jsem se dostal vlastně do Baníku Ostrava, když mě umřela manželka, tak jsem se dostal do Baníku Ostrava, kde mě vytáhl pan Lička s panem Pánikem a to byla vlastně cesta k tomu dalšímu vrcholovému fotbalu. No a tady ten Kerver prostě mě lákal to učení, učit děti prostě s tím míčem, bavit diváky. Já jsem se dokázal vžít do role nejenom jako toho rodiče, toho dítěte, ale i toho diváka. Chtěl jsem, že sedím na té tribuně a jak to cítím já, co bych chtěl vidět na tom hřišti, nejenom nakopávanou třeba, nebo jenom hraní s brankařem pořád dozadu a tak dál. Tak jsem se tady na toto dal. Dokonce jsem začal dělat pro Kerver takového moravského, nechci říct ředitele, to je moc velké slovo, ale takového vedoucího, který měl organizovat kempy, takové ty roadshow a tady ty ukázkové tréninky a tady ty věci. No a dostal jsem se do té fáze, že to začalo všechno fungovat a navrhl jsem panu Klečkovi, ať uděláme profesionální tým, který bude jít po republice a budeme si tím živit. No, že on mě to nabídl jenom na přivýdělek a já jsem zjistil, že na přivýdělek to nejde, protože bych to nikde nedělal pořádně a když to člověk chce dělat pořádně, musí to dělat prostě naplno. No a taky díky přítelkyni Jiřince, která mě tenkrát řekla, neboj se, zkusme to, osamostatníme se a zkusme dělat něco podobného my sami. No tak samozřejmě jsem začal si dělat svoje skupinky, nazval jsem to trénink navíc Láďou Trávníkem, tak jsem vlastně začínal. No jenom, že to došlo do nějakého sporu s Kervrem, protože že je tam nějaký střet zájmu a tak dál, takže já bohužel jsem tady tento věc jsem nepřikládal nějaký vážnost, protože jsem si říkal, vystudoval jsem si, zaplatil jsem si, tak proč bych to nemohl učit. Ale bohužel to tak je, takže jsem to nemohl používat, takže jsem víceméně se s panem Klečkou chlapsky domluvili, že prostě musím to nazvat nějak jinak a nesmím vystupovat jako, že učím metodu Kerver nebo něco takového, ale musí se to prostě dělat trošku jiným způsobem, tak, aby to nebylo ve střetu zájmu nějak tady s tou firmou, což je asi v pořádku. Jako. No a tak jsme začali, měli jsme 20 dětí, říkáme, no na uživení to nebylo, protože z práce jsem dal výpověď. No za chvilku jsme měli 40, 60, dneska jsme na 130 dětech. No a hlavní příčinou, proč jsme nemohli pokračovat jako pod značkou Kerver, byla cena, protože ta cena na hodinu byla taková, že my jsme to chtěli spíš ne dostat do ligových klubů, protože tyto mají součásti víceméně výchovy, anebo ani ne výchovy, ale oni už když tak na to peníze třeba se ženou, mají na to peníze, ale oni už to udělali jako spíš v rámci partnerství, což pan Klička tak dělal a oni jako partnerský klub už měli tady nějaké ty výhody a nějaké to. Tak jsme začali dělat, říkám, dneska máme to, učíme tady
Já se držím té metodiky, protože ten most vlastně dovedností, to je základ, a to nemusíme říkat jenom, že je to Kerbal, ale to je prostě základ, který někdo sice vymyslel, ale je to tak, že musím začát prostě od toho ovládání míče a než se dostanu k té hře, musím projít určitýma věcima, než se tam dostanu. A tak jsem se tak vlastně dostal a dneska tak pracujeme. Dneska máme název Fotbalová akademie technických dovedností Ládi Trávníka. No a máme zájemců tolik, že 13 tréninků za týden nám ještě nestačí, ale bohužel víc už nejsme schopni, protože je to opravdu namáhavé. A díky Jiřince, která mě to natáčí, já vlastně každý trénink analyzuju, vyhodnocuju a podle toho připravuju další trénink, aby ty děti prostě za ty 3-4 roky, což já jim dávám, protože ten program mám už vytvořený na 3-4 roky, ale furt ho musím měnit podle toho, jaké mám děti. Já jenom se chci zeptat, protože samozřejmě teď řeknu těch, nechci říct individuálních koučů, nebo těch lidí, kteří takhle dneska podnikají, tak já řeknu, měl jsem tady rozhovor s Liborem Wolfem, vím, že je tady nějaká španělská škola, vím, že Ondra Kušnír to začal někde trénovat individuálně. Jaký ty máš zkušenosti v té spolupráci s klubovými trenérama? Máš tam nějaký rozepře, nebo popovídáte si o tom, jak to funguje? No, to je právě to, co je založeno, co je moje filozofie. Pokud to nefunguje ve spolupráci s trenéry klubu, tak ta práce je poloviční a nemá smysl. Proto já jsem si vybral jenom kluby, kde ta spolupráce funguje, to znamená Kyjov, i když tam máme teďka problémy trošku s tou španělskou, protože je tam trenér, pan Novotný, který prostě on si myslí, že je to nejlepší, co jeho děti můžou dostat, že dnes je moderní, že Kerber je přežitek učení techniky, ale je moderní hrát na jeden dotek, ale ty to sám dobře víš, že trénovat s dětma na jeden dotek v 6 letech, což on chce zavést do 6 let, je úplný nesmysl. Jinak jako si myslím, že ta spolupráce tam funguje výborně, pan Jung to tam organizuje v úterý ve Valašském Meziříči, tam se to trošičku ne pokazilo, ale tam trošičku se to špatně prezentovalo nějakým způsobem, ale držíme to tam, takže tam to funguje, tam trenéři jsou na každém tréninku, takže tam není problém. Co se týče Jarcové, což je vesnička vedle, kde už máme vychovaných spoustu šikovných, moc šikovných dětí, tak tam pan Drábek, pan Blinka a pan, to je jedno, prostě trenéři tam chodí, jo. No a co se týče potom Bohdalic, tak Bohdalice vlastně tam už pracujeme 4 roky a tam je to úplně bez problému. Tam dokonce kluci se dostali do finále Ondrášovky kapu, ale tam to taky funguje tím, že ten pan Palíšek vlastně to tam s panem Veselým řídí, koordinují a je to prostě má to hlavu patu. No a teď jsme začali pracovat na Valašsku, kde si to taky velmi, protože tam pan Kuba, který to tam vlastně všechno zorganizoval, on taky na to dohlíží, jako aby to taky, to znamená, všude ty trenéři vlastně s náma spolupracují a my si říkáme, co teda ty děti mají dělat při zápasech, nebo co k čemu by měli vést, aby je neodrazovali, aby je nechali si vyzkoušet to, co já je učím. Takže toto je cesta, si myslím, na rozdíl toho, že když já jsem to dělal a měl jsem každého kluka od někud jinam, tak to bylo špatně. Jako to se mně nelíbilo, protože to nemělo tu, jak říkám, hlavu patu, protože tam ten přišel do toho klubu, tam mu trenér nadal, ať to odkopne, ať se s tím nemazlí, ať nedělá klíčky a nedělá to. Takže my jsme přešli na spíš klubovou spolupráci. Má to svoji logiku, určitě s tebou souhlasím, protože ta návaznost v tom tréninkovém procesu je normální a odpadá tam právě to, co jsi říkal, ta individualita, že ten klub přijde do cizího prostředí, pak přijde zpátky, chce tam přenášet něco, co ty mu řekneš a vlastně ta zamotanost v hlavě, když tam není ta součinnost těch dvou autorit, klubového trenéra a trenéra nějakých individuálních dovedností, tak to vždycky hapruje, pak do toho nastoupí ješitnost trenérská, chlapská. Prostě víme o čem se bavíme a tohle to stejný platí k tomu, co jsi říkal o tom, že to konkurenční prostředí, kdy jeden pomlouváme druhýho, že ten to dělá špatně, ten to dělá špatně a bodneme si kvůli ekonomice hlavu. Jo. Bohužel, já to říkám, a v tomhle tom mě chybí taková ta centrální česká metodika, ta česká škola,
která tady dřív byla, jo, a to si říkal Břevínka, Okýnka, prostě to byla filozofie, která tady fungovala a já si troufnu říct, že i když jsme byli samouci, protože my jsme neměli nad sebou nějaký extra velký dozory, tak jsme se ten fotbal naučili líp technicky, než to umějí dneska kluci, kteří jsou k tomu vedení v neskutečných podmínkách. A teď se nebudu bavit o tom, že v zahraničí to je ještě vyšperkovanější. Jo? Ale asi v tomhle tom spolu souhlasíme. No to naprosto souhlasím, protože říkám, já si vážím každého trenéra, který něco dělá, který se snaží to dělat a nechci hodnotit, ani bych nehodnotil nikoho, to si každý musí srovnat sám, protože pro mě této mojí práci, kterou dělám, je rozhodující hlavně, aby byly děti spokojené, rodiče, aby viděli, že to k něčemu vede, že ty peníze, které dávají, že nejsou vyhozené, jo, a za třetí ten trenér v klubu musí říct, ano, nám se to líbí, my v tom chceme pokračovat, má to hlavu patu. My dneska v tom Kyjově třeba jsme i v tom, nebo nejenom v Kyjově, ve všech těch klubech, kde teďka pracujeme, tak technické věci oni nechávají vyloženě na nás, oni to nedělají v tréninku, oni si dělají daleko víc pohybových věcí, protože děti jsou zanedbané pohybově hodně, takže tam je potřeba hodně s pohybem a my pracujeme samozřejmě potom dál, to rozvíjíme tady tou metodou, nebo těma našima metodama. A to je cesta, to je ta správná podle mě cesta, která by měla tak být nastavena, mělo by to tak fungovat. No a jestli trenéři, tak jak jsi říkal, oni jsou ješitní, oni nenechají, když něco řekne, oni se hned urazí, to, jako, je to špatně. No. Není tady ta spolupráce taková, jak by měla být. A když něco přijde nového, my to dokážeme, tak jak já říkám, z kervra udělat ještě většího kervra, ale to není můj případ, já spíš na to jdu takovou rozumem, selským rozumem, jak se říká, hodně sleduju, navštěvuji ty, když máme sobotu, nedělu, to máme na to, aby jsme sledovali ty děti, takže my chodíme na ty zápasy, vidíme, kam se to směřuje. Bohužel, když to vidíme, tak někdy je nám z toho trošku tak smutno, protože někdy ty děti opravdu jsou tam jenom na to, aby do toho balónu jenom flákli a to se nám nelíbí. A nebo je to vyloženě na rychlosti, kde mají jednoho, dva rychlé hráče, kteří mu tečou. A je to takové, mělo by to být, jak jsem říkal, zábava. Zábava nejenom pro mě trenéra, pro děti, pro rodiče, ale pro ty diváky. A tak si myslím, že bychom ty lidi dostali i na stadiony, i na ty děti by se třeba chodili dívat, kdyby věděli, že tam něco. Ale upřímně... Ale tím nechci říct, že je špatný mládežnický fotbal u nás v nějaké katastrofálním stavu. To určitě ne, to nemám ani právo hodnotit. Na to jsou jiní. Ale já jenom to, co je můj názor, to, co já vidím. No. Jako upřímně, jmenoval si tady některý hráče, který už dneska upadli v zapomnění. Já řeknu Petr Janečka, to byl člověk, který uměl neuvěřitelné věci. Jo, to tobě nemusím vyprávět, to, co předváděl na Bohemce, jakým způsobem se Bohemka byla schopná prezentovat, jo, moderním fotbalem, který, já řeknu, na evropské úrovni v té době, co pan Pospíchal do těch kluků nabušil, a nebyly to žádný talenty, Jirka Sloup, Standa Levý, to nebyly žádný, jo, ale prostě bylo automatický, že ty hráči zpracovali míč, bylo automatický, že oni dokázali přejít jeden na jednoho. A dneska, když se člověk podívá na naši první ligu špičkových, prvních dvou, už jste, teď řeknu, Plzeň, Slávě, tak mě to spíš připadalo gladiátorský zápasy než fotbal. Stálý přerušování, ale všechno to třeba pramení i z toho, že ty kluci neumějí ovládat ten míč. Jo? My umíme hrát na krátký doteky, jak to říkáš, první, druhý dotek, trojúhelníčky, krásně si to jsme schopni vykombinovat. Ale takovou tu nadstavu, když se potom dostaneš k tomu vápnu a tam už je to zuštěný a potřebuješ teda to přečíslit, udělat si kličku, dvě kličky, tak to v České republice prakticky takový hráče, když to řeknu, nemáme. Jo? Když nebudu teď počítat třeba Patrika Šika, který je jakoby v tomhle tom mimořádný a umí strašně rychle zakončit. To je výjimečný kluk a řekl jsi to dobře a to je nejvíc, co mě trápí, tak je to, že my třeba, když jsem sledoval teďka i zápasy třeba Slávie, Sparty, teďka hrála Sparta a oni jediné, co si dokážeme, tak si stěžujeme, že jsme jezdili, jak se říká, do toho autobusu. Ale o tom je ten autobus překonat a to je právě třeba ten Messi, který má technické, nebo Ronaldo, vybavení, který dokáže i v tom vápně, i mezi těma malýma sedačkama projet sám a vzít tu odpovědnost na sebe. Podle mě, my ty osobnosti tady takové nemáme, protože si je ani nevychováváme. My až máme hvězdy, tak to jsou ti, co odejdou do zahraničí
a tam vlastně se to dopilují, protože se dostanou mezi špičkové hráče a špičkový hráč mu přidá špičkové dovednosti, že? Zkušenosti. A tam si myslím, že je problém a že by se to možná i dalo řešit, no ale já jsem na to i tím malým pánem, aby to nevyřešíme. To jsem na to já taky malým pánem, my o tom můžeme jenom povídat a ťukat si na čelo, proč to tak není, protože jo. Dám zase, a už se to dosypalo, takže už budeme končit, ale dám jeden příklad. A ten příklad si ty jmenoval Ondru Kudelu, kterou shodou okolností zastupuje Martin Hrdlička, náš agent. A to je kluk, který prošel Boleslaví, byl tam kapitán, jo? Šel do Liberce, svým způsobem trošičku i přes svůj odpor, ale šel do Liberce, kam se ho vyžádal pan v úvozovkách, pan Trpišovský v té době, myslím si, jestli se nepletu. A hlavně vlastně to byl člověk, který sice nevyniká rychlostí, nevyniká těma věcma, které dneska jsou v tom moderním fotbale, oni říkají úplně to nejlepší, ale on vždycky byl konstruktivní stoper a teprve pan Trpišovský, když to řeknu, to po něm vyžadoval a na něm potom stála reprezentace a stál na něm to, protože to byl člověk, který nezazmatkoval, uměl hrát konstruktivně, nebál se nahrát přes tři uličky dlouhý kolmen míč po zemi, který byl lehce zpracovatelný, nenakopával a dneska je jasně vidět, jak takovýhle člověk, byť mu je teď nevím 33 nebo kolik let, jak té slávě chybí ta konstruktivita odzadu, jo? A jak vedle něj svým způsobem, i když to nebyli tak kvalitní hráči, když to řeknu, byli to mladí hráči, jak vedle něj ty kluci byli schopní odehrát velice solidní zápasy, protože tam cítili ten klid, tu rozvahu a tu zkušenost. A naučil se to v tom zlatém věku a to je to, co jsi říkal ty, kde ti ho dováželi od těch 8 let, někde do 12, a tam se to ten člověk naučí, protože všichni vědí, že to je ten zlatý věk učení. Je to tak a to, když vezneš Peťu Ramberka, který je ve Slovácku, to je další technický hráč, který se nebojí jako z pozice beka vjet, udělat si jednu klíčku, dvě klíčky, uvolnit, vytvořit prostor pro spoluhráče a to je to, že naváže na sebe další hráče a to samé byl i ten Ondra Soukup a o Dropovi ani nemluvím, protože Lukáš Dropa byl výborný středák, který dokázal podržet balón, dokázal rozehrát, vzít tu odpovědnost na sebe, prosadit se sám. Bohužel dneska takových hráčů, nechci říct, že nejsou, ale není to hodně a říkám, je to špatné. No. Takže já jenom ti poděkuju, samozřejmě dám ti ještě potom poslední slovo. Chtěl bych samozřejmě poděkovat, chtěl bych popřát našim mladým fotbalistům, aby takových trenérů, jako seš ty, hlavně s tou svojí myšlenkou, s tou filozofií, práce s míčem, protože fotbal je o tom, že se pracuje s míčem, že to je ta kulička, která nás má milovat. A já úplně se někdy šokuju, když vidím profesionální trenéry, který třeba ta kulička nechává chladným. Ona kolem nich jede kulička a on do ní ani není schopný kopnout, protože on třeba nehrál ten fotbal. Jo? Jsou to vysokoškolsky vzdělaný, chytrý, inteligentní, já prostě proti tomu nic nemám. Ale prostě ten fotbal musíte mít v krvi a musíte ho mít v srdci, protože jinak si myslím, že v té mládeži to prostě těm dětem není možný ukázat. A pokud mu ten trenér ukáže něco a začne být jeho vzorem, tak to dítě pro vás udělá modrý z nebe, všechno. Prostě vás berou jako neskutečnou autoritu. Takže já ti chci poděkovat za celoživotní tvojí práci. Doufám, že ještě hromadu talentovaných kluků vychováš. Chci samozřejmě poděkovat i tvojí paní, přítelkyni, která to všechno dokumentuje a která je určitě pro tebe i hnacím motorem a motivátorem. A samozřejmě ti dám poslední slovo a moc ti děkuju a moc samozřejmě děkuju všem, kteří nás sledujou a podporujou. Takže máš poslední slovo. Tak Zdeňku, v prvé řadě ti moc děkuju, teda, že jsi mi umožnil vlastně takový rozhovor, protože si to nesmírně vážím. Říkám tak, jak jsem to říkal na začátku, člověka, který ví, o co jde a o čem se mluví. A v druhé řadě bych chtěl tímto poděkovat taky všem, co mi tu důvěru dávají, kteří, jak jsou to rodiče, hlavně rodiče, děti, že se hlásí, že chtějí s náma být, že se hlásí na kempy do akademii. A chtěl bych, aby prostě, tak jak jsi to říkal, ty přál našim trenérům, aby skutečně
hráli srdcem, trénovali srdcem, protože pokud to nemá, tak jak to říkal, ten trenér v srdci a v krvi, tak je to jenom poloviční trenér a i když máme hodně trenérů, prostě je to časově náročné a je potřeba se tomu hodně věnovat a hlavně vzdělávat se, protože trenér musí v prvé řadě to umět ukázat, musí on být tím příkladem, když ten trenér bude příkladem, pak i ti kluci to, protože my kluky taky nejenom trénujeme, ale my ji vychováváme, snažíme se i dávat trošičku tady tu morálku a tady tyto věci a když naši kluci získávají to sebevědomí při tady tom učení, tak si myslím, že to, co děláme ty technické dovednosti a to je kořením fotbalu, nikoli hrát na jeden dotek, ale ano, hrajme na jeden dotek, ale až se naučíme kopat do balónu, až zvládneme základní technické dovednosti. Takže tak. Přeju i tobě hodně úspěchů, hodně dobrých rozhovorů. Děkuju. A teď ti taky dařím. Měj se moc hezky. Taky, ahoj. Ahoj.